Dneska je takový speciální den. Sešli jsme se tady 58 let přesně od prvovýstupu cesty Egyptská hrana na Sfingu. Je to úžasná cesta, stěnové lezení za 7 až 7B. Dneska čím je to speciální, že tady máme Jirku, samotného prvovýstupce, Jirku Čilku staršího, mladšího a vlastně i Ráďu Čihulkovou vnučku, takže celá rodina se nám tady sešla. Dneska jsem ve skaláku po delší době, to se přiznám, a zdá se mi to být všechno vyšší, než to bývalo předtím. Pokud mohu hovořit nespisovně. Tohleto tady, to jsou vzpomínky jako všechno, jo, za ty léta. Spousta dobrých kamarádů, některý obzvláště dobrý, s těma si užiješ a to ti zůstane. To už máš něco jako imprint na nějakým zboží. Tak tohle je fotka z prvovýstupu. Láďa Mejsner Rasma v úplně okruhu. Tak pokud vím, tak jsme měli kecky, normálně manžestráky, i když je možný, že v té době jsme takhle jezli v odložených šermických kalhotách. To bylo populární. To jsme dostali nějaký příděl, tuhle těch pumpek na oddíl a oni totiž přesně to tak nepálilo, to slanění. Normálně lano 40, karabiny obyčejný, jak to bylo zvykem. Ty jsem většinou já dovážel z Německa, protože jsme byli první autobus v 50. letech, který liberecký okres vypravil do Bad Schandau. Bylo to tam dobrý tenkrát, protože pivo nám nosili v těch 3 deckách, takhle na táci, a jakmile jsme seděli u stolu, tak jsme ty rovnou prázdný lahvičky, prázdné skleničky podávali a už to šlo znova. Tak já polezu. Cesta se dá nastoupit více způsoby. Vlastně my jsme ji nastupovali, když jsme to lezli dříve, tak jsme ji nastupovali tady koutem, kde nastoupíš přímo na polici, ale od Jirky jsme se dozvěděli, že prvovýstup lezli traverzem zprava na polici, takže tak jsme to dneska lezli. Chtěli jsme to líst přesně jako prvovýstupci. Nechceš teplý ponožky? Jako docela by se hodily. Začneš vlastně traverzem tady, tam v jeskyňce založíš první smyčky, řekl bych, že tutový. Já jsem tam dal dneska, se mi tam povedlo dát 3 dokonce, každá byla dobrá, protože pak z té jeskyňky tam je takový krok do stěny, takový nášlap a je to takové, dělá to takové oblé bříško, musí tam člověk dát nohy hodně vysoko a je to takový, kdyby tam člověk neměl dobrou smyčku, jak to může být nepříjemné. Vlastně potom, když tenhle krok uděláš, tak se tam přidržíš, dostaneš se do takové trhlinky a potom odtamtud už přes dobré chyty porovnáš si nohy, cvakneš první kruh. Kruh by byl. Tam se dobře stojí, je tam člověk skoro v no-handu, takže si to může rozmyslet, kudy dál. Jsme pokračovali mírně zprava stěnou, kde vlastně ta cesta je celá taková o tom hledání, protože ta skála je hodně strukturovaná, takže všude to vypadá, že je chyt. Většinou tam je jenom nějaká oblá miska, ale vždycky, když chvíli pohledáš, tak najdeš dobrý chyt. A potom vlastně mezi kruhama, bych řekl další tutová smyčka, jsou tam takové hodiny, který můžeš tam dát i uzel. Ta je fakt dobrá. Ale tady je super. Dostaneš se doleva více k hraně a pak už vlastně lezeš po té hraně ke druhému kruhu. Cvakneš druhý kruh a od něj máš 2 možnosti. Buď jako prvovýstupci, Jirka nám říkal, že ty to lezli mírně vpravo přes úzel Lanovici, protože tam určitě u kruhu dobírali, tak aby měli další postupové jištění. Takže dneska jsme to lezli úplně stejně.
Tak Radu, já jsem zajištěnej, můžeš zrušit. Já už jsem tuhle cestu lezla 3krát a patří mezi moje nejoblíbenější. Ne, že bych se chtěla dědovi tady vnucovat nebo nějak chlácholit, ale líbí se mi právě, že je to hezký stěnový lezení. Nejsem totiž úplně největší fanoušek spár a širočin a všech těchto vymožeností. Je to zajímavé, protože si uvědomuješ ten časový rozdíl. No a pak víš, že už na to nemáš, to je taky dobrá věc, si uvědomit. A jinak si to tak pamatuju, že to je taková dobrá přebíračka, vždycky se tam něco najde. A je to taková, řekl bych, no klasika. Dost. Tenhle úsek je takový, furt tam něco je. Paráda. Super. Já se ráda tulím. My jsme nějak dodělali ten první kruh, pak jsme něco zjistili, že buď nám došel cement nebo něco takového, tak jsme ten kruh dali už to dřevo, aby se dal kruh do dřeva, víš. Takže jsme už brali s sebou, že jsme počítali s tím, že to nedoděláme ten den. Pak vlastně, když odlezeš tady tu hlavní stěnu cesty, tak se dostaneš na Polici, kde je teď nově dobírací kruh, což je super. Doporučuji ještě ho trošku prodloužit zpátky k té stěně, protože pak člověk vůbec nedře tu skálu a vidí na spolulezce. Takže u tady toho kruhu určitě dobrat. To se tady tak říkáme někdy, no. Seš v mlsu? Prostě v mlsu, no. Tady už to je dobrý. Potom přímo od toho dobíracího kruhu se člověk dostane na předvrchol k dobíráku, kde teda se dobírá podruhé. A od tady toho předvrcholu už vlastně normální cestou člověk pokračuje na vrchol, což je nějaká 3, 4, jsou tam zase asi 3 hodiny, takže spousta jištění. Já si dám tyhle. Tady jsou takový větší. V Sládě máme víc prvovýstupů. Většinou to bylo tak, že Láďa to byl jako prvovýstup a já jsem to nazval. Já jsem dával jména. A tato se nabízelo už to jméno Sfingy. Egyptská je nádherná a jo, tak je to hezký líst něco po tátovi, že? U nás to bylo tak, když jsme byli malí, že táta tím, že mu půlka party zůstala na tom Huascaránu, tak nám chtěl tak decentně lezení znechutit, ale neřekl nám to, že jo? Takže jsme lezli takový kočka, hradní a nějaký skály okolo Lajštejna v předním skaláku, pokud možno, kde se slaňuje do převisu, aby jsme si trošku připálili záda, že jo? V té době žádný sedáky 8 nebyly. Takže já jsem pak líst přestal a nakonec přijdeš do prváku na Gimplu a vedle tebe sedí horolezec, že jo. Takže jsme začali líst a během krátký doby člověk byl na káplu a to, co viděl, slyšel a od malička, když jsme ve skaláku byli, tak najednou tam seš taky a neskočilo to znova. No. Tak tohle to je průvodce. Skalním městem je v tom zahrnutý je oblast Klokočí, Údolička, Vidlák a Věžák. To byla naše Bible víceméně, dalo by se říct. Vyšlo to poprvé v roce, tuším, 1954. Myslím, že u nás to je taková rodinná tradice, nebo jak to nazveš. Věřím, že každý máme nějakou touhu, nějakou vášeň, a když miluješ hory nebo skály nebo přírodu, tak to nezmizí. Jo. Takže jako já jsem s našima chodil od malička do skaláku, tak naše holky s náma chodily a i když jsme nalezli teda, tak kolikrát byli na horách někde nebo ve skalách. No a když pak potká takového švarního junáka, tak to asi nemůže skončit jinak. Já jsem ho vlastně zbalila na dědu.
Děda byl největší tahoun. Jsem učesaný. Ještě blíž k sobě. Já už nemůžu dál totiž. Můžu, no, ale... Tak a na mě, jo? 3, 2, 1, úsměv. Já prostě mám takový sranda komentář, kdy říkám díky bohu, že jsem se nenarodil v Polabí, protože tam prostě máš placku, tady ať vyjedeš kam vyjedeš, 3-5 kiláků, vidíš nějaký hrad, nějaká zřícenina, skály, všude kolem, můžeš se podívat na každý strom, jak ti to roste, co všechno kvete a Český ráj je unikátní. Prostě to, jestli nějaký název v Čechách něco vystihuje tu nádheru, tak to je Český ráj.